Reflektor. Reflektor. Musí to ven. Slyšeli jste písničku Slunce hasne, který má na svědomí Laocoon. A recenzujeme jejich debitovou desku Laocoon. Tohle je Reflektor. Pojďme na to, Vojtěchu, začni kontextem. Laokon to je dvojice hudebníků Mikuláš Hamedla, toho můžete znát taky z kapely Sequoia, kde repuje. No a na druhé straně Jiří Machů, který se vlastně... Začal svoji kariéru uh, jako producent v Killy Krenky, kde hraje na Sintiáky a všechny možné krabičky, které ani nejde pojmenovat. Uh, kdybychom to měli říct úplně jasně, Mikuláš je slovo, Jirka je zvuk. Přesně <laughs> tak. A jsou tam nějaký referenční body. Tohle je opravdu rep, nerep, hodně, hodně elektroniky, uh, nějaký VVVčka, mutanti hledají východisko, HRTL uh, a tak dále. A mimochodem, taky finalisti soutěže One Band Two Play, takže se na ně. Přišle, přišlo jako poměrně rychle na to, mm -hmm. že, že tu desku vydali v, na brzkým jaře tohodle roku. Mm. Um, asi nemá úplně cenu srovnávat, ale některé ty reference se v kontextu české scény nabízejí. Já jsem se nedávno viděl s Fishtronem z Gumbers Rappers a když jsem pouštěl Laokon, tak jeho první uh, reference byla to je docela sifónovina. A no. je to na místě, protože ty texty od Mikuláše jsou uh, misteriozní, mají v sobě strašně moc skrytých významů, hrozně moc metafor. A někdy je to vlastně až do levlu, kdy je to pochopitelný jenom uh, pro něj. Což může být velká výhoda, velký kouzlo, ale může to být i dost limitující. Hmm. Tam bych možná v tomto případě malinko ubral, protože ta deska vás opravdu dokáže, dokáže přejet. A to jednak tím dobrým způsobem, protože opravdu ta elektronika je hodně nesmířitelná je to tvrdý, je to, nezast, není tam ani prostor na nějaký vydechnutí, což jako by u desky, která je elektronická, by fungovalo, ale když do toho máte ještě tu nadstavbu toho textu, který je jako těžce, ale opravdu jako těžce dada, tak je to těžký, jo? jako refrény, jako nezajímají mě květiny, co produkují vůně, dávat jako závěr refrénu, tak tam jako je, to, je, to, je to zábavný, ale už úplně nerozumím tomu, co vlastně ta kapela mm -hmm. představuje. K tomu tempu, že ti vlastně Laokon uh, nedají čas na vydechnutí, Uh, bych dodal to, že deska má 12 skladeb, což je hodně, ale co se stopáže týče, je to jenom 29 minut. Je tam jenom jeden track z těchto těch 12, který přesahuje 3 minuty. Jinak jsou to fakt vlastně hmm. docela snippet svým způsobem a opravdu nenecháte to vydechnout, jedeš od začátku do konce některé ty treky, co se produkce týče, co se toho silného beatu týče, fakt neskutečně kopou. Kromě toho, který jste slyšeli, tedy slunce hasne, bych zmínil třeba, třeba track Metamorfóza, což je vyloženě písnička, která přerůstá v takovou instrumentální elektronickou jízdu, která trošku voní PC music, tady tím britským labelem potažmo Jo, jo, je to, je to načichlý uh, tou modernitou. Mně se právě líbí, když to jde ještě trošku někam jinam jako třeba v treku intenzivní, jo, mm. kde naopak jakože. To, to ještě není to tak intenzivní, jako třeba to slunce hasne, ale je to trošku víc reflexivní a vlastně i rozumím, uh, co se tam děje v tom textu a přijde mi, že to tam jako vydechuje tím správným způsobem. Hlavně ke konci mm. té desky to na mě opravdu dobře funguje. Mm. Uh, co se produkce ještě týče? Za mě je to trochu Atlanta, trochu Londýn, trochu Jihoafrická republika, trochu Brno, trošku celá galaxie v jednom. Ta, myslím, že ty byty jsou hodně, hodně barvitý, živelný a taková je jako Mikulášova flow, ale ne vždycky. Občas vážně uh, se to točí okolo, okolo těch. Hodně skrytých až nepochopitelných výrazů, ale já myslím, že to má jako velký potenciál. Jsem zvědavý, kam budou společně růst tyhle dva muzikanti, protože každý vychází úplně z jiných projektů a jsem zvědavý, co vlastně spolu dají dohromady příště. Už pracují na druhé desce. Tak já se hodně těším. Už jenom mě se na tom líbí prostě to, jak je to nezařaditelný třeba tím přebalem, který naprosto mm. vypovídá tou šestiprstou, sliskou rukou, která tam dělá nějaký nechutný věci. To z toho <laughs> země leze. A proto třeba dávám tu referenci jako mutanti hledají východisko, který podle mě trošku víc dotahují, i když nejsou tak moderní jo, mm. v tom zvuku i v tom projevu, tak dotahují celý ten konceptý kapely. Víš, co ta nechutnost znamená? Mm. Tady ta nechutnost je ještě pro mě jakoby trošku skrytá a já bych chtěl přesně vědět ty nechutnosti doslova. Mm. Ale jinak je. To pro mě masivní příslip a výtečný debit. Rozhodně. Podle mě takhle nějak by to znělo, kdyby JPEG Mafia ve studiu koukal na Adventure Time. Trošku jako Laokon. To je hezký příměr. Tak Laokon, a to je k ním asi všechno. Mm, Garzons. Musí ven, musí to ven. Reflektor.